pewnie. Drżysz se pewnie. Czuł? A nie. Nebo si táta tě vůbec neroztlačí. Řekni táto ještě. Řekni táto, to zase musíš víc. Tak. Pězdec. Tak, tři. Držíš se? Pevně. Dva. Jedna. Pět. Tak stačí nebo ještě? Ještě? Co nedržíš? Už se nedržíš? Já tě držím. Dělej, chudinko. Ještě? Tak řeknu, ne? Ještě, nepouštím se. Kdy přižem, tak. A tři, drž se pevně. Drž se pevně, tři, dva, jedna, jeden.